Nejnavštěvovanější krasovou oblastí v České republice je Moravský kras. V Českém krasu jsou zpřístupněny pouze koně pruské, jeskyně. K dalším přístupným jeskyním patří Chýnovská jeskyně, Boskovské dolomitové jeskyně, jeskyně na Pomezí a na Špičáku, Javořičské jeskyně, Mladečské jeskyně a jeskyně na Turoldu. Unikátní hranický kras s přístupnými s brašovskými aragonitovými jeskyněmi a s nejhlubší propastí na území České republiky.